Dva lovci sedí takhle ve srubu a jeden říká, koukám, ty máš novou čepici, viď? Z čeho to je? Mýval. Mýval, jak jsi ho dostal? Mýval bydlí v takový noře v zemi a si vemeš klacek do ruky a do té nory uděláš ale úplně blbej, vyleze, jak je zvědavý a flákneš mu ji a máš čepici. No přijde druhý den čepici, takhle ten mývalý vohon a říká, měl jsi pravdu, člověče, počkej, ale ty máš boty nový. No říká, no jo, jezevec. Počkej, jak jsi dostal? No to je taky nora, takhle v zemi díra a větší o něco a taky klacek a jezevec se taky úplně blbej vyleze. Můj cákneš a máš z něj boty. A přijde druhý den, boty z jezevce. Říká, měl si pravdu, člověče, jsou výborný teda. A počkej, neštvi mě, ty máš kožich novej celý, jo. Říká, no jo, ale to je grizzly, to je jiná kategorie, to je vyšší level, kamaráde. No a jak jsi dostal? To je taky nora, ale ve skále, veliká díra. Musíš si vzít teda pořádný klacek, jo. A uděláš a medvěd je taky trošku blbej, tak se vyleze podívat, flákneš mu ji a kožich. No a potkají se za půl roku a on přijde ještě ruku v sádře, vyražený zuby a on říká, kamaráde, já našel tu noru v té skále, jo. Tak jsem se připravil s tím klackem. Zavolám a ozvalo se a vyjel vlak,